Pojď! Běhni třetí pokus. Oběhni bednu a pokračuj. Pojď zpátky, zpátky, zpátky. Bednu a pokračuj. A píď už. A běž kolem. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pěkně, pěkně. Na trati máme Matěj. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď. Dostal na první místo, druhé místo zatím drží Metelovický, Jan Herod a třetí Roman Mariš. A do cíle nám dobíhá Matěj Spakoj, Zeskinová, Dřívčíte 6.52 pro Matěje. Gratulujeme.